Ano, vidíte to správně, zase ho mučíme. A právě se nám zasekl. Proč se nám vždycky musíš šprajclout, kámo? Jaký máš motiv k tomuhle? Chovám se tobě tak hnusně, že se tady musíš šprajclout. Jak se ti to vůbec povede? Jsem si reálně myslel, že to nemožný. Ale očividně ne. Každopádně vítejte opět zpátky u dalšího dílu Happy Roomu. A už jen takhle na začátek se snažíme trhnout rekord, protože za chvilku, když můžete vidět tu žlutou čáru, tak unlockneme další zbraní. Akorát teda musím vymyslet nějakou strategii, která se mi teďka momentálně nedaří. Nevím, co s tím je. I když už máme 7000, vypadá to pozitivně. Snad se nám něco teďka povede. Zapřeklo, že se nám tady tohle nepovede, tak budeme muset opět plnit všechny mise, který tady máme, jich tady celkem dost. Ježiši, představte si, on ještě stále žije. No, možná už asi nežije, že? Ale sbíráme za něho body. Proč? Slyšeli jste to? O ne, já se ti tak omlouvám. Není tady jiný výběr. Jo, nejpomalejší smrt vždycky dává nejvíc bodů. Nevím, proč to zrovna takhle v téhle hře funguje. Dokonce ta pilka tady uprostřed k tomu, aby vždycky mu to dal damage, protože potom. Jo, dostane bezdůvodný damage a to přesně my chceme. Ono zatím jako v pohodě, zatím se nám tady nikde neseknul. Já si myslím, že bychom mohli trhnout rekord. Teď já se o toho pokouším třeba reálně hodinu. Až teprve teďka jsem začal točit. Vím, že bych se mohl podívat na internet, jak se to dělá teďka se tam sekl. Uvědomuji si, že bych se mohl podívat na internet, ale proč bych to. Ne, ty jsi samo! Jako really? Dobrá, jako očividně to není dost široké. Já už nevím reálně, co k tomu mohla říct. Jo. Mě to normálně vyzabíjelo polovinu mozkových buněk, jenom že tady tohle vidím. 8000! No tak, nemáš se tady reálně kde seknout, jo. Takovýhle prostor, až tak tu stejný seš. Prostě nechci tady dávat žádný komplimenty, ale já ti fakt věřím v tomhle, jo. Mně se líbí, jak to vždycky zazuje napravo, proč to nikdy nezhodí nalevo? No tak. Je, čili jste si toho? Já ano, furt ty kapara stejně. Jeden damage dostáváme za jednu vteřinu, no, tak to je skvělý, jo. To teda nikdy asi nenabereme. On vždycky strefí nohou tuhle pilu, důj tomu dostáváme ten damage. Už se blížíme, no tak, ty se teďka nikdy nezasekneš, kámo. Protože ta hra mě to dělá na schvál. O, no tak, už jenom stovka, už jenom kilo. A, dáme nový rekord. Jestli, že ho dáme. No, hej, už to musíme mít. Jo, už jsme přes rekord. Už jdeme přes rekord. Teďka. Ještě ne? Yes, už jdeme na rekord. Tak pojď, tak skválně, kolik z tohohle vybereme. Když tohle úplně, já jsem takový genius. Oh, mě úplně z toho bolí mozek. Dobrý, pojď. Hele, tohle je strategie. To nemá chybu, jo? To nemá chybu. Jako můj YouTube kanál, dobrá, už přestanu. Ale myslím si, že snad dáme aspoň těch 10. Byl bych rád, kdyby to bylo těch 10 tisíc. Hele, proč mám vůbec zkrátka, jo? Hodíme to na timelapse, dokud se nezasekne. Bylo by to fakt super, kdybychom hned na začátek unlockli všechny zbraně. Ale, už se blížíme k první zbrani. Oh, můj život je tak těžkej. 3 days later. Oh, konečně, po 3/4 hodině, lidi, po 3/4 hodině. Vymysleli jsme způsob, aby se tady nezasekl. Což znamená, máme jdeš úplně dozadu. Já nevím, jestli to něco přidalo, to už v reálně vůbec nic nepřidalo. To je jedno, jestli to vyplníme úplně celý nebo ne. Takže já si myslím, že teďka je na čase, aby jsme to stornovali. A nový rekord plus $1000. Oh yes, a máme tady hodně věcí navíc. A první věc, co bych chtěl vyzkoušet, je kolo, velký kolo. Jo, takže ono ti to jako zasekne, já to chápu. Wow, OK. Pěkně se s ním točíš, kámo. Oh, já vím, co bychom tady mohli udělat. Já nevím proč, ale pojďme. Je to špatný nápad, ne, víte co? Teďka budeme hlavně experimentovat. OK, teďka budeme hlavně experimentovat. O to je tady tahle hra. Prostě si to užít. Jo. Mít spoustu zábavy, udělat si nový kamarády. Ježišmarja, tohle bude tak hrozný, ale jo. Víte co, já si myslím, že tohle nemůže dopadnout špatně, že jo. O ne. Víte co, to je takový, jak bych tomu řekl. Když jste prostě s kamarádama na drink, a s tím, že ten drink je velký kolo. Co by se stalo, kdybych to jako nakombil s tímhle? Dobra, tady je to klasicky, jo, to prostě vezme ze všech stran. A co teďka? Tady tohle. No to no to nenabíchne. Toto kolo se určitě, to bude nějak líp využít než tady tohle. To určitě bude být líp využít než tady tohle. To jsem si hodně jistý. Asi jedna věc, co bychom mohli udělat, je všude dát miny. Okay, co byste máme dal? Hej! Co, k čemu to je? Počkat, zkusíme to tady dát. On jako do toho spadne a něco se stane. Wo! Oh, aha, tak tohle, už to chápu. Okay, další věc. Oh, já vím, co tady je. Tak jo, první pojďme Magic Wand, což má být kouzelnická hůlka. My tady ještě, jo, beránka tady dáme, zkusíme ještě beránka. Wow, beránek vybuchuje. Dobrá, a kouzelnická hůlka dělá co? Takže to je hodně damage. To je prostě hodně damage. Můžeme to kouzelnickou hůlku nějak upgradenout? 50% damage navíc. Počkat, abych to chtěl vyzkoušet. Mě by zajímalo, co dělá prostě, kdybychom tady fakt jako nasunuli tunu kouzelnických hůlek, jak by to celé dopadlo. Dobrý, pojďme na to. Oh, jako. No, není to úplně zlý. What? Kolik to ubralo? Teď já si reálně myslím, že tady máme rekord. Já vím, co můžeme udělat. My teďka, počkat, ježíš, tak tohle bude trvat chvilku, okej. Okay. Se s tím tak trbu. Já to chci mít pěkný, okej. Okay? Já tady chci mít dokonalou symetrii. Bez symetrie není život. Tohle je důvod, co jsem youtuber, jo. Protože já jsem doslova jediný člověk, kdyby se drbal s tím, aby každý ta
podívaná mina byla o pixel vedle. Aby se mi tam mohl narvat co nejvíc. Jsme zmaximalizovali potenciál, jo. Ok, já si myslím, že tohle by stačilo. No i když jako. Počkej, kolik jich ještě potřebuju? Potřebuji ještě něco na tu palici, aby jsme to tady dali. Jo, takže ještě můžeme dát jednu bombu. Tak dáme ještě jednu bombu. Tak, já si myslím, že to stačí. Tak schválně, kolik. Jo, tak to dává hodiny, biče. Ne, 11 000 jen tak, prostě z ničeho nic. A hlavně vypadalo to dobře, hlavně to vypadalo dobře, jo, to je ta podstatná část. Dobrý, pojďme to vymazat, proč tohle dělám. Okay, co tady máme vůbec dál? Teď toho je hodně, tak pojďme začít s Tesla, ok? Na tohle budeme potřebovat na 100% portál. Typu, že tady tohle dá elektrický šok, jestli se nemýlím, ukáž. No. Ok, ne, ne, to, ok. Dobrý, tohle je trošku špatný, ale jako proč ne, to je taky v pohodě. Dobra, co tady máme dál, lidi, poslední věc, kterou tady máme, je ohnivý a ledový drak. Ohnivý a ledový drak za 1900. Mě by fakt zajímalo, co z toho... Aha, ok, jo, tak to chápu. O ne, chudáček, ježišmarja, o, a potom zalezou, jasný, zalezou jim hlavy. Ježiš, podívej, co se z něho stalo. Oh. Mě zajímalo, jako, počkat, to musí mít určitě nějakou jinou kombinaci. Jo, ale tak to je drsný. Tak to je krutý, ten drak. Co bychom tady udělali ještě něco, jako, nějak bychom to ještě nakombinovali, jo? Něco tady musíme nakombinovat. Můžeme si s tím trošičku vyhrát. Já vím, co uděláme. O, ne, tohle je špatný nápad, ale ne, víte co? Já neznám špatný nápady, jo? Existují jenom dobrý nápady. Tak je, tady dáme to draka, dáme kde? Dáme ohnivýho draka na 100%, dáme ho sem. Tak je kouzelnický hůlky, kolik jich se můžeme narvat? Jo, super, tak tyhle nezabírají tolik místa, tak tyhle můžeme dát úplně všude. Taky, že to uděláme, dáme úplně všude. A ještě něco bychom tady mohli okořenit, že? Já nevím, co bychom tady mohli dát. Jo, takhle, že tím proleze, co se stane? Oh! Oh, ne, tak tohle je nechutný, podívejte kolik. Oh, ne, tak líto, když mu upadly nohy. O, oh, upadly nohy. Nevím, jestli bych se měl tímhle vychlubovat. Počkat, víte co? Jo, dáme tady pavoučka. Dáme tady pavoučka rostomilýho, OK? Ten, jo, ten pavouček mu tady taky něco málo udělá určitě. On je problém, že o ním useknou nohy. Jo, takže on se musí tam prostě buď nějak zaseknout. Jo, a teďka, jo, tam teda přibodl teda ten pavouk, no tak to je skvělý. Jo, a jede ještě jednou. Dá ještě jednu otočku na kole. Ty s tím kolem, to musíme ještě něco vymyslet. To kolo má potenciál, jo. To kolo vypadá dobře. Teďka musíme toho draka upgradenout, že? Draka jsme teďka upgradeli, to znamená, že bude ještě silnější. Škoda, že můžeme dávat jenom jednoho. To je fakt taková ta věc, kterou chcete úplně tam vyspamovat. Ale jako chápu to, proč můžeme dávat jenom jednoho, ale by to možná bylo už trošičku mimo. Co třeba tady tyhle sekery? Mě zajímá, jestli to trefí nebo ne. Ou, oh, jo, tak to rozhodně trefí. Ježiši, ten drak. Jak to tady celou dobu dává, jak mu nakládá, ne? Víte co? Já mám tady takový jako kastlík. Počkat, já to přemýšlím. Takový roztomilý kastlík, jo. To jim prostě zůstane. Pojďte takhle. Jo, a tady prostě zůstane. S tady se už prostě nedostane. Je to tak, že? Tak mu tady dáme ještě bejsku. Jo, abychom mu tady opravdu přikotvili. A teďka je na čase, abychom do něho naflákali co nejvíc věcí, co je relativně možných. Jo, takže drak bude z vrchu, protože proč ne? Dáme tam tak, jo, dvě wizard vondky. Tady dáme taky dvoje. Tak, potom myslím, že bychom tady mohli ohodit, co tady bychom mohli dát. Minigana u nás má upgrade, víte co, miniganu nechceme, aby měla upgrade. Super. No a jo, tak to je dobrý start. Tohle minimálně bude dobrý start, jestli něco. Víte co, dáme tady aj strašně moc bomb. Já si myslím, že ty bomby jsme mohli využít. Ale ty bomby vždycky to trochu tak jako ošťavný, jo. Je to prostě dobrý produkt, která to používám každý den. Nějak tady dáme dvakrát vondku. A co bychom tady ještě mohli dát? Dáme vondky aj ze spodu. Jasně, že jo. Okay, a musíme si teďka tady vybrat nějaký věci. Něco, co by se nám líbilo, jo. Jako pavouk není zlej, ale třeba ovečku. Co dělá ta ovečka vlastně? On jenom. Jo, ona prostě jenom po ním. Dobře, ona po ním prostě vyleze. OK, dobrá, ale tím pádem tu ovečku upgradeneme. Jestli ji budeme používat. Co dělá ovečka? Jo, že toho je prostě víc oveček. Dobrá, víc oveček nikdy neuškodí. Máme ještě $500. Dáme na gobliny a dáme tam ještě gobliny. Takže jo, úplně všichni ho sežerou. Slaž všechno, co ho může sežrat, tak ho sežere. Tak schválně, jsem zvědav, co z tohohle. Wow! OK, dobrý, pěkný start. 8000, pozor! 10 000 a. Co se děje teďka, sakra? O, goblini jsou ztracení. Ale nakonec 12 000. To je dobrý náhodou. To není špatný, to není špatný. Možná další bondku bychom tady mohli dát, že? A takhle to taky nevypadá špatně, že? Hlavně ten drak, to je takový monstrum, ten drak. Bože. Takový monstrum. Možná místo tohohle bychom mohli dát ještě víc těch bondek, že? Třeba takhle. No, ou. Dobra, teďka se špatně uchytil, to vůbec ničemu nevadí, tak pojďme ještě jednou. A zase se špatně uchytil. Tak jo, a co teď? Teď už to musí být dokonalý. Yes! Teď je to dokonalé. Tak pojď. Musíš tam držet, kamo. Tak schválně. A dal to míň. Takže exploziva očividně dělají své. Co třeba kdybychom tady dali fakt jako armádu oveček ze všech stran. Dáme tady takhle kolik. Ne. Ovečky jsou opravdu drahý.
Jo, už kapu, prostě drahý. Jo, to je prostě věc. Pojďte na to. To je takový překvapko na narozeninový, jo, to je ta ovečka. Ještě ten drak jako úst. To dalo hodně, kolik jsme zdali? 11,5 tisíce. Jako samozřejmě, když tam naspomujeme miny nebo uděláme ten nekonečný cyklus, tak toho dáme víc, ale i tak mě to přijde celkem dobrý, i tak mě to nepřijde jako špatný kombo. Některé ty věci jsou tady fakt zajímavý. Každopádně lidi, tohle mě bude oficiálně šet, takže díky moc, že jste se dívali, jestli vám tady tohle líbilo, nebo jestli jste chtěli dělat víc, tak určitě lajkujte, nezapomeňte hodit odběr na tenhle kanál, budu se moc vážit, každopádně ještě jednou díky a budu se těšit na vaše videa, tady zatím čau.